Brána Trojzemí za podpory města Hrádek nad Nisou každoročně s velkým předstihem začíná připravovat městské slavnosti a Bartolomějskou pouť. Jejich systematická práce byla především v posledních 2 letech zúročena mimořádným zájmem návštěvníků. K zajímavým momentům ze sklonku letošních prázdnin i některým dosud nepublikovaným záběrům z loňského roku se budeme věnovat ve střípcích z hrádeckých slavností. Střípek první patří hrádeckým mažoretkám. Jejich vystoupení letos zahájila Viktorka Janďurová. Viktorka prožívá úspěšný rok, na národním mistrovství se stala, ale ať se nám pochlubí sama. Stala jsem se vícemistryní České republiky v kategorii dětí klasická mažoretka. Jak často trénuješ? 4x týdně. Jak dlouho už jsi mažoretkou? 4 roky. To je určitě spousta času a dřiny. Co tě na tom nejvíc baví? No, asi solo. Prozrať nám ještě, kdo tě trénuje. Verča Bartuňková s pomocí Vojty Slezáka. Veroniko, ty jsi bývala také mažoretkou tady v Hrádku. Jaké jsou tvoje největší úspěchy? Tak určitě mezi největší úspěchy patří společně s Vojtou Slezákem titul druhých vícemistrů České republiky. Jdu s hůlkou a rekvizitami a potom 4. místo na mistrovství Evropy vlastně v té stejné kategorii. Vojta se vedle trénování Viktorky především pravidelně a úspěšně účastní soutěží, jako je mistrovství světa a Evropy. Po cenných umístěních se natahuje buď sám, nebo v duo se svou partnerkou z Českých Budějovic. Jak často spolu trénujete? Vždyť je z opačné strany republiky. To je docela vtipný, protože my se docela jako vídáme tak jako jednou, dvakrát před soutěží akorát. No, takže to je vždycky takovej celý den v té tělocvičně nebo celý víkend. Teď ale zpátky na náměstí. Jako další v pořadí nastoupili Baby Bambulky. Please make you understand.
Bambulačky Lenky Palasové se postarali o úplný závěr letošního vystoupení hrádeckých mažoretek i prvních střípků z hrádeckých slavností. Tak zase příště.